Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vyrobit tahle loupšála ze sloupečku. Je to opravdu hodně jednoduché, použila jsem jenom jedno klubíčko a je to na přicházející podzim, ne ještě úplně teplé, ale už trošku zahřeje. A mám tady dneska tuhle Creative Melange čánky vlnu 50 gramů na 85 metrů, vyrobeno v Itálii pro 6 až 7 háček. A já si dneska vezmu trošku větší háček a tentokrát 9. Bude to u mě tedy trošku takové uvolněnější a je to barva číslo 7. A tady jsou takové šedo-bílé tóny, vypadá to opravdu hodně pěkně, taková menírovaná vlna. A nejprve si tedy najdu ten prostředek, jako pokaždé. A teď už můžeme začít, prostředek jsem našla. A začnu sudým počtem plus 1 žetízkových oček. U mě to bude tak 13 nebo 15. 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak, to máme tedy dělitelné dvěmi. A myslím, že je to docela pěkná šířka. A teď udělám tedy ještě to jedno k tomu. Je to tedy číslo dělitelné dvěmi a plus 1. Teď jsem přece jenom ještě přidala dvě očka. Mám tedy 15, tedy 7x2 plus 1, jedno vynecháme a zapíchnu do čtvrtého očka a tam udělám jeden sloupeček, jedno řetízkové očko a do toho stejného očka ještě jeden sloupeček. Přitáhnu si trošku vlny, teď jedno vynechám a do dalšího očka zase jeden sloupeček, jedno řetízkové očko a jeden sloupeček a zase jedno vynechat, zapíchnout a tam jeden sloupeček, jedno řetízkové očko a jeden sloupeček. Teď zase jedno vynechat, sloupeček, řetízkové očko a sloupeček. Tak, a teď to vypadá takhle doteď. A teď zase jedno vynecháme. A tady zase sloupeček, jedno řetízkové očko a sloupeček. A tady zase vynechat. A ještě tu mám dvě. Do toho předposledního očka ještě jeden sloupeček. Sloupeček, řetízkové očko, sloupeček. Tak. A tady už mám jenom poslední očko. A tam přijde zase sloupeček. Tentokrát ale samotný. Zatla jsem tedy těmihle řetízkovými očky, které jsou do výšky sloupečku. A takhle vypadá moje první řádka. A tady už vidíme ten první barevný přechod z tmavé do světlé. A pokračujeme dál. Tři řetízková očka do výšky. A teď budu zapichovat. Teď se mi to tady trošku zamotalo. Budu zapichovat kolem těch řetízkových oček mezi těmi sloupeček. A tam zase budu dělat dva sloupečky a jedno řetízkové očko. Takže sloupeček, řetízkové očko a sloupeček. A to až na konec téhle řádky. Tady je to další místo, kam zapichuju. Sloupeček, řetízkové očko, sloupeček. A tady další místo, kde zapichuju. Sloupeček, řetízkové očko, sloupeček. Přitáhnu si přízy. Sloupeček, řetízkové očko a sloupeček.
A teď už se dostáváme na konec. Sloupeček, řetízkové očko a sloupeček. A tady dozadu ještě jeden sloupeček a takhle zakončím vlastně každou řádku. První jsem taky zakončila jedním jednotlivým sloupečkem a takhle vlastně budu i začínat třemi řetízkovými očky. Otočit a až nakonec tady sloupeček, řetízkové očko a sloupeček a pokračuju dál. Tak a v mezidobí tady mám malý update. Vypadá to opravdu hodně pěkně. Tady máme ten barevný přechod, tady je to trošku světlejší, až skoro do bílé. A už nemám moc vlny nazbyt, už jsem tady úplně na konci. A tenhle zbytek, to už mi nebude stačit na celou řádku. A teď vlastně jenom spojíme ty dva konce, aby jsme tady měli tu loop šálu. Tady mám tu začáteční stranu a tyhle dvě strany spojím jednotlivě dohromady, tedy nejednotlivě, jednoduše myslím. Tak a tady to takhle protáhnu a skrz a to po celé délce té strany a tady protáhnout, zapíchnout. Protáhnout a skrz a jednu stranu a druhou stranu a hezky to spojit. Tady už vidíte ten první kousek, co jsem spojila. Na té venkovní straně to vlastně ani není skoro vidět. Tady je takový trošku výstupek, ale je to pěkně schované. A takhle spojím celou tu stranu. Tak a už jsem tady skoro na konci ještě. Tenhle další stěh skrz a vytáhnout, pevně zatáhnout a tady vlastně můžu už jenom začátek a konec zauzlíkovat. A kdyby byla na téhle straně, tak bych musela ještě zapošívat, ale tentokrát to mám pěkně jednoduché. Ale v tomhle případě je to tady hodně praktické a jednoduché. A to musím ještě zapošít, ale jinak už máme hotovo a jak vidíte, je to opravdu hezký vzor, hezký barevný přechod. I co se týče velikosti, dá se dát kolem krku a je takový dost vzdušný. Myslím, že na podzim úplně perfektní. Já doufám, že se vám ten návod líbil, že vás to bavilo. Já se samozřejmě budu těšit na vaše komentáře a taky zase na příště.